Tak když chceme natáčet zápasu, musíme mít kameru, musíme mít tady ten gamer a musíme mít notebook. Máme dva kabely. Jeden je na propojení kamery s tím gamerem a druhý je propojení gamera s počítačem. Tak nejdřív si zapojíme první HDMI kabel, zapojíme sem do kamery, do HDMI a propojíme to tady s tím gamerem na polohu in. Musí tam být in. Tak. A druhý zapojíme do polohy USB 3.1 a to dáme sem do sdířky. Tak. To máme připojený. Vždycky nám tady musí svítit modrá kontrolka. Když svítí modrá kontrolka, jak je to dobře zapojený. Takže to máme zapojený. Připojíme kabel ještě sem na síť nebo na internet a spustíme počítač. Koukni sem na tu ikonu. Na tv.com encoder 2. Tam dáme přihlásit. Tam máme ten zápas vyberu. Já teďka budu v testovacím vysílání, ale když to bude někdo chtít točit, tak dáš vysílat označený přenos. Tak já tam dám testovací vysílání. Vyberu, že to je fotbal a grafiku. Ta grafika se tam automaticky potvrdí, ale vzhledem k tomu, že to je testovací vysílání, tak se to tam neobjeví. Tady to je všechno nastavený. Tady to je všechno nastavený, všude dáš pokračovat. Teď se vlastně se spouští program vMix, který to zkontroluje, jestli ten gamer je v pořádku zapojený. Tak, teď nám to spočítá přenosovou rychlost. Ta rychlost musí být minimálně 5 MB za sekundu. Jo, my máme teďka 17, ale většinou na fotbalovém stadionu je okolo 11. Dáme pokračovat. Tak. Tady máme vlastně náhled obrazovky, není signál, protože nemám zapnutou kameru. Kamera se zapíná tady dole, tady to zapnu. Tak automaticky se to objeví. Už to, co snímám, tak se objeví v počítači. Tak, ovládání. Tady se může ovládat skóre, náhled, grafika, sestavy, branky, tresty, střídání. Tady se dávají karty, tady se dává střídání a góly se nastavují takhle, třeba vybere gól, tady je vybrat střelce, tady až tam bude tam třeba hráč. Kdybychom nevěděli hráče, tak prostě tam dáme neurčen a je skóre třeba 1-0. Tady tím se pouští ovládání herního času. A aby se by viděl náhled, tak prostě se vždycky dá náhled. Důležitý, aby se točilo živě, tak tady spustit vysílání. Vždycky se musí spustit vysílání. Když dám spustit vysílání, tak automaticky to naběhne a mělo by to takhle svítit zeleně. Tady ten řádek. Aby se to nahrávalo ještě do počítače, tak se může dát tady spustit záznam. Jo, když se dá spustit záznam, tak se to automaticky ukládá do počítače. A ještě jedna důležitá věc, v kameře je SD karta, na který se to taky nahrává, ale musí se to pustit. To znamená, tady tím se to pustí. A pokud běží čas v kameře, tak se to nahrává i na SD kartu.
Je to kvůli tomu, že kdyby náhodou nešel přenos, tak se to musí nahrávat a pak se veme ta SD karta a následně to tam vložím. Takže když je třeba přestávka, tak zmačknu stop. A můžu tam dát třeba grafiku, třeba přestávku. 15 minut. A teďka vlastně v tom náhledu bude ta přestávka. Když už nebudu chtít tu přestávku, tak to tady vypnu, zruším a dám zase náhled a už tam poběží zase čas. Tak to jsou nejzásadnější věci. Ještě jednou zopakuju, to znamená připojení kamery, to znamená HDMI kabel, vede do toho gameru, do pozice in. Z gameru to vede s USB kabelem 3.1 do tady té zadní zdířky vedle připojení na internet. Aby bylo živý vysílání, tak to musí svítit zeleně. Pokud to svítí zeleně, tak to jde přímým přenosem na TV.com. Tak, všechno.